Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás ve videu ze hry Medieval Dynasty. V dalším pokračování já bych dneska v tomto dílu bych se chtěl zase věnovat tomu příběhu. Měli bychom odvést tomu Domagojovi, nebo jak se jmenuje, Domagojovi, bychom měli odvést kuši, protože tady píše, že potřebuje kuši, že jo, mohli jsme teda asi mu dát i dokonce novou, tady čtu teďko, jo, to nevadí, sehnali jsme teda tu jeho starou, tu jsme získali hádankama před minulým dílu. Minulý díl jsme se věnovali trošku tady vlastně zase zvyšování, zlepšování těch baráčků, trošku jsme vylepšovali, já jsem tam ještě všude udělal tady, vlastně jsem se snažil, aspoň co jsem měl materiál, udělat ty okenice, dělal jsem jenom ty dřevěný zatím, protože toho železa nemám na zbyt. A koukám, že jsem hladov, takže se pokusíme najíst. Já jsem si vzal, myslím si, že mám dokonce už tadyhle se začal dělat ty chlebové placky, že máme mouky plno, to docela přidává, že jo. Dáme si ještě maso teda. Tak, dobrý. Tak, koukám, že jsem trošku špinalý, takže ještě se půjdu mejt a vyrazíme teda. Myslím si, že ten úkol je někde v té jezernici, nebo lesnici, nebo hornici. Teď ty vesnice se mi pořád pletou taky, ty názvy. Můžeme se i napít teda, když už jsme tady ve vodě. Tak, a vyrazíme se podívat, takže si trošku zacestujeme. Po cestě mám zase nějaké volné domy, nějaké volné místa, takže koukal jsem, že bych potřeboval nějaké ještě farmáře, farmářky, plus asi začnu nabírat diplomaty, protože by jsem chtěl jako postavit nějaké stánky. Jo, už jako prodejní, abych se tomu nemusel věnovat já furt tomu prodeji, ale aby jsme to svěřili už pár lidem, jo, ten stánek každý je na jiné, jo, musí, nevím, jestli udělám dva nebo tři, protože ten stánek každý je vždycky na nějaký jiný sortiment, jo, jednom nemůžete prodávat v jednom stánku všechno, bohužel, musíte třeba v jednom prostě věci jako zdroje, v jiným třeba jako potraviny, jídlo a takové v třetím, nevím, je jich tam asi, jo, je tam těch víc, to se potom podíváme, to uvidíme. A já se podívám, kde ten cíl to úkolu mám. Jo, v jezernici, jasně, takže to, no, to bude takový cestování tady. Mohli bychom to zkusit vzít přes Denici. A tam se podívat, jestli tam teda nejsou zase nějaký lidi, takže to máme takhle tudy, přes les. Takže se trošku projedeme, doufám, že to bude trošku záživnější, ta jízda, než teda to bylo, teďko ty poslední jeden nebo dva díly, to byly takový spíš teoretický, jsem hodně teoretizoval tam a snažil jsem se teda vybudovat a trošku vylepšit tu vesnici, co se týká. No, asi lovit nebudu, to potom se možná vydáme zase v nějakým příštím díle, a to spíš asi v zimě. Potom budeme teda se věnovat tomu lovu, je to, já bych taky potřeboval zvednout prostě tu dovednost toho lovu, protože že tam zase se mi odevřou další možnosti, že nějaký vylepšení ty postavy, takže a ten lov opravdu nějaká větev, zase, že to jsou banditi, že tam něco koukám. Tak, tady teda musíme překonat ten vodní tok. Jo, překonáme snadno. Ten koník umí i skákat. Koukám takhle kolem sebe, že jestli bych tu někde neuviděl třeba bandity. Ale je, sotva jsem to dořekl, ale oni jdou po mně, jo. Takže já budu muset takhle zést. Tady je teda, ale hudba už se změnila, banditi už jdou. Takže musím chvátat. Tady jsou. Takže jeden by byl. Druhý už zdrhá. Výhoda té kuše je, že musíte nabít, že ono. Aha, a ono jich je docela dost, koukám. No a ty šipky nemají chybu teda, jo. No tady je někde ta jejich hranice. Další pán na holení. Pojď rovně. Tak, no a asi jsem to teďko
Asi jsem je tady dobil, že nebudeme váhat, nějaká kamenná sekera. Díváme se, co tu mají, takže... Doufám, že tady jsou všechny, no 4, to jsem ještě neměl, teda 4, jo. Já jsem měl vždycky maximálně 3. To žvouty, tady má kejt, to žvouty srnky, že jo, no. Na vás taky asi dojde, jo. Láhev piva, to určitě, protože to jako docela, jo, to je jenom láhev prázdná, jasno, tak to nic. Bohužel ty šipky z nich asi nevyndám, jo, to jako, to asi ne, no, tam jako oni na tom leží většinou, no, vždycky. Tady to je konce otrávený, hlavně některé ty šipky, já mám ty otrávený, co jsem koupil. Je to možný? Ty jsi si přišla pro ránu, holka, jo. Tak jo. Ty šipky některý, když je vyndáte, vidíte třeba tady teďko jsem dostal zpátky jenom železnou, takže ta otrava z nich jako někdy tam zůstane, někdy z nich zmizí, jo. Tak tady máme dalšího pána, jo, to jsem asi vybral. Jo, tady to ještě ne. No, ten má nějaký mince, tak to se bude hodit. A kamenný nůž, no, tak jako nejsou moc vybaveny. Naštěstí teda sice byli 4, ale neměl nikdo z nich teda luk. No, vidím, že to nevyberu. A tady to asi je, takže jeden, druhý, třetí, čtvrtý. Tady ten teda nemá nic u sebe a podle mě jsem ho nevybíral, no. A ještě se půjdeme podívat. Tady někde je teda ten jejich tábor, tam bývají zajímavé věci. No, tady máme nějaké pytle, no, 4 zelí, no, to teda není moc. 5 zelí. Ty byly někde krát zelí, jako jo, aha. Ale to jsem nechtěl. A ještě 3 zelí. Jako v počátečních fázi hry bych to asi ocenil, no, teďko asi bych ocenil jiné věci, třeba železný nůž, to určitě, ten je dobrý. Ten je novětev, tady je teda mince, 107 mincí, dobrý. Pochodeň, ten je novětev, když jsem něco zahlídne. Ty zvuky, to jsou tady ty srnky, protože tady jsme někde na území srnek a trnců. Můžeme si vzít to palivový dříví všechno. Tady jsou ještě nějaký flašky, koukám. Tak, mám palivový dříví, to se bude hodit. Jo, i košík, ano. Pšeničné pivo, lahvička, skvát. To si nemůžu vzít. Na to si můžu jedině sednout. Tak, ale mají tu někde ještě opřený nějaký šípy třeba. Bývají jako jo, občas takhle opřený třeba o to žbrlení nebo co to je tady, prostě ty ta palisáda z těch klád. A asi to je asi všecko. Tady asi už nic nevidím, určitě tady ještě budou nějaký věci, které já nevidím, že jako vždy. Ale nebudeme zdržovat. Je zase srnka, jo. To se nabíjeme, no. Taky sundáme, když už si sem přišla pro to, holka. Jak říkám, no, potřebuju... Jinak, jako když zabijete piráty, tak to dřív nebejvalo. A teď dostanete jako i do... Zase do té dynastie, jo? Do té prostě pověsti dynastie. Za každého zabitého piráta dostanete nějaký bodíky, jo? Takže... I to se... Nebo jestli teda... Jo? To se taky vyplatí. No to je asi všecko. Tak. Takže nemáme koníka, vyskneme na koníka. On přijde zase, se zase omylem zmáčknu klávesu. No a to byl tady kousek od vesnice, koukám, že jo? No, to 129 metrů je tadyhle vesnice, no. Tak tady je zase srnka, ale já už teda nebudu stávat. No, bouchni do mě, jasný. Je za to, že jsem řekl, že nebudu stávat, že jo? Tak, podíváme se tady teda, jestli tu není nějaký zase šikovnej. Tady jsou teda, mohl bych tady něco uprodat, mám ještě nějaký boty taky. Tady je maník a nějaká slečna, takže se podíváme, co jste zač. No, to je zrovna diplomat, jo. A tohle, to je teda hornice.
A teďko teda momentálně myslím si, že horníků mám dost, jo. Podíváme se takhle tady teda do budov. Tady to celkem, no tady se taky můžu podívat. Jasně, takhle. Tady potřebuju farmářku, jo, tak farmářku. Tady to je prázdný, tady to je prázdný. Tady potřebuju hornici. No jo, ale já podle mě teď pro hornici nemám podle mě zaměstnání. Ledaže. Bych něco přehodil, jo. Počkejte, já to udělám jinak. Já si vemu tady, podívám se na těžbu. Ve studni myslím si, že mám někoho, který může i farmařit. Jo, no, tak to uděláme. Tak to uděláme následovně. Takže tebe dáme někam jako farmář, dáme třeba do farmářský boudy, ale oni už mají podle mě sklizeno, takže spíš do stodoly půjdeš. Tak, dobrý. A ještě jsem chtěl jednu věc, ale já se podívám. Jasně, to je 29. A 24, no to by asi ale šlo možná dát k sobě, jo? Když to je vlastně v PP01, že jo, takže to, tak to je taky úplný, že jo, PP02, to je taky úplný, jasně. Takže to je asi jedno, to můžu takhle nechat, ale 20, no, vidíme. Takže holka, ty z tebe si asi vemu teda. 25 je jí, jo. Já se radši pro ještě tu podívám. Jo, a ty si teda jsem říkal ten... Jo, ty si... Takže to uděláme takhle. 25. A tebe teda já dám... Erika. Takže ty půjdeš do toho... Do té studny. Zatím, jo. Tam jsme vyndali, že jo, no, protože zatím pro ní jakoby nemám jinou práci, ale já asi udělám ještě nějakou buď výkopovou jámu, anebo prostě... Asi výkopovou jámu, protože potřebuju, aby mi dělali jasna. Potom půjde do výkopí, jo, prostě žít. Potřebuji ten vápenec na to omítání těch baráků, to jako nemám, jo. Takže určitě, jo. Takže a zatím bude nosit vodu. A teďko tě teda dám... No jo, kam já tě dám, holka? Tady to jsou spíš, no... Ale zkusíme tady. A tady podle mě je ten... Ale jo, dobrý. 26, 20, to je krásný úplně. Jasný, super. Jo, horník, no z tebe taky horník. Anebo z něho horník z ní bude taky. Takže bude to, jo, ano. Takže to je super. A říkal jsem, že potřebuju... Toho diplomata má 19 let. Takže tebe taky vemu. A... Nehledě na to, že má, a zatím tě, buď tě nemusí dávat nikam, jo, to je úplně, on jako, že nebude mít takovou spokojenost, ale on když nemaká, tak je mi to jedno, že nemá spokojenost, jo, nebo tu náladu. Takže tebe dám, ale do nějak, tebe je 19 let jenom, a budeš diplomat, jo. Tady myslím, taky je nějaká mladá, že jo. Si se nepletu. Se podíváme. Ne, stará, tak, ne, tak nic, zpátky. Ty půjdeš jinam, hele. Ty půjdeš tady někam do prázdného baráčku, že jo. Tadyhle ale vlastně, že jo, jsem říkal, že někdo, a to je spíš pro toho farmáře, jo, takže má v tom trošku guláš už, jo, to je prostě, no, takže ještě to udělám takhle. A podívám se, kdo je teda tady. Jo.
A tam jsem chtěl dávat někoho, ne? Bo ne? Jo, ale to jsem říkal, že nechám potom tady v tom P01, jo. Lorenci 29. Hm. 24, no. No, mohl bych je dát dohromady, to není takový rozdíl věkový, že jo? No, myslím si teda. Ať to mám pěkně jasný. Takže tadyhle tebe dám, no a teďko vím, co to bylo, že jo? Takže takhle to dělat nemůžu, protože já bych se určitě nestrefil do ty osoby, už jsem zapomněl, jak se jmenuje, tak to uděláme takhle. Jen si ty půjdeš do PP06, takže já takhle na tebe si podržím a tadyhle dám teda PP06. EP06 jenom tady. Tak. No a teď když se podívám na ty domy, tak mám jasný, jeden úplně prázdný. A tady mám toho diplomata, že jo. Který zatím by mohl dělat výrobu, ale já podle mě jako nemám, kam bych ho dal, jo. No, ale můžu ho klidně prdnout třeba na pole, jo, ale to je úplně, jo, já mám všechno plný, jasný, dobrý, ale já tě postavím stánek, nebuj se. Je to 19-letý chlap, takže ještě bych potřeba k němu potom, tak a já jsem říkal, že něco uprodám, že jo, takže tady potřebuji nějaký obchodnice, obchodníky, Thailand je třeba farmář, takže si tady něco prodáme. Mísy, klády, ne, vidíte, že klád moc nemám, kameny mám dost, teda kůže, jo, mám hromadu kůží. Takže já udělám jednu věc. Že nějaký si teda nechám, ale uděláme 122 vaků, to bude pěkný peníz, to bude pěkný peníz. Tady teda v té vesnici jsou i ty kozy, myslím, jo, ale já jsem to zatím jako nepostavil, no. Já právě nevím, co oni udělají, když zatím... No a to já jsem se ještě nepodíval, ne, to si necháme na příště, nebudeme zase to přehánět. Takže ještě jednou, druhý pokus. Takže... Hliněné semínko, to taky tě prodám, ale to si nechám nakonec, protože... Slámu, větev, takže tady to tě, to z toho tě zprávat nebudu. Tady tě můžu prodat. Proutěnou bednu, to zase sice z toho, no ale jsou dvě. To tě nebudu prodávat. Ale to jsem zase nechtěl. Ještě jednou. Abych to mohl jíst takhle jako tady celkově, jo, ale... Takže, a tím tě podle mě úplně oberu o všecko. No, splamu nula, dobrý. Tak, jdeme teda, ještě se podíváme na jinou, že tady se docela dobře obchoduje v té vesnici. Tady jen někdo bude, ne, jasný, tady je kuchařka, kovářka. Ne, kuchařka, ano, pardon. Tak, tady je teda, ještě já tomu takhle, ne, to mám, tu to nic, takže ještě ty vaky. No, zbylo ti 11, takže tě můžu prodat nějaké ještě lněné semínko, jedno, no, dobře. Tak, to by ty si taky. Jdeme Thailand, tady bude někde. Tady myslím je Krejčová, že jo? Matilda. Hello. Tak. Já vím, že máš best product, jasný. Tak dáme tě zase tadyhle jednoduché vaky. Tak, těma jsme se už... Kalhoty. No já mám lepší kalhoty, jo. No, tu ty jsou spíš do léta. No, nechám, ne, nechám si je na léto. Kamenný srp, kamenný nůž, kamenný šíp, tak, tady máme botičky, ty tě prodou a je slovíno, máš ještě 100, takže mám tady někde lněné semínko, mám, takže tě ještě dorazím teda lněným semínkem, dobrý. A ještě teda máme tady někde jednoho obchodníka, jo, tady jsou kozy, jo, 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 jasný. Jo, tady bych mohl koupit, kolik stojí kozel? 2400. A malinký stojí půlku, že jo, jasné. 2400, no. Tak to by potřeba, když tak 5000, no, na kozy. Dobře, ale ještě se myslím, že jsem tady někde viděl jednoho obchodníka.
Asi ne, ne. On někde bude, ale možná dál, takže on se mi nezoví. Jo, když je to potom dál od vesnice. Tak, dobrý. No a konečně teda pojedeme do té jezernice. Takže to takhle to tady otočíme a jedeme. Jo, tady tudy někudy, jo. Nevím, jestli po této cestě už jsem někdy jel, nejsem si úplně jist. Nějaká neznámá mi připadá malinko. Tak. No, tady jsou nějaký hnusný zatáčky teda, no. Ale to asi je mu tady přes les, mám takový tušení. Tady je stejně nějaká křižovatka. Se to klikatí a ten terén tady není tak špatný. No ono tady je nějaká cesta, takže se napojíme se tady na cestu, vyhnuli jsme se nějaké křižovatce. No a vypadá to, že opravdu jsem tady ještě ne, protože mi tady vyskakujou ty, že jsem objevil ty zvířata, že jo. A nějaký vůz. Takže se půjdeme podívat, rozhlídneme se, jestli to nejsou banditi, že už mi jednou načapali, jak jsem tady vybíral vůz a docela mi podsuchali. Malinko. Tak, měděný, dobře. Zlaměný, to prodáme. Žito, no, tak jako zase na začátku asi hry bych to asi ocenil. Teď už jako 4 žita. No, já mám takový tušení, že už se na ty vozy vyprdnu teda, jo. Třezalku si můžu vzít, to je léčebná, myslím. Vynáhnou, ale já jako vlastně, no teď mám nesmrtelnost, tak verzu. Dobře, tedy. Není tady ještě, to se mi zdá nějak málo, jo? Většinou tady bývají 4 věci. Takový třeba, kdyby tady byl železný muž, nebo železná motika, nebo železná kosa, to bych ještě jako ocenil, jo? Tak zase tolik nemám, ale... Takhle ono je docela dobrý, že ono to jakoby navazuje, jo? Když najdete nějaký vůz a pak najdete nějaký předměty, tak většinou jsou ty předměty, které potom se jako vyskytují někdy, že se vyskytují v těch úkolech, jo? Třeba teď tady jsem našel měděný srp, to je možný, že zrovna někdo by chtěl měděný srp, jo? Je to možné. No tady to je docela hezký, ale tady už jsem jel teda. Tak. Pěkný jezero tady. Taková šumavská příroda mi to tady připadá. No, samý smrky, jezero. Tak, já teda pocházím ze Šumavy, takže proto to říkám. Tak, podíváme se tady, co je tady za... Vidím, že tady jsou nějaký dvě slečny a jeden pán, tak nějaká diplomatka. Ty nejsi, no teďko zrovna budou, že jo, teď budou lovci, ale farmářku bych možná ocenil. To je zase, to umělo, a teď budou horníci, jo, když budu chtít farmáře a diplomaty, tak budou horníci, no. A tebe bych ocenil, ty máš 3 trojky, takže tebe já si vemu, 19, no tak tobě bych mohl dát k tomu, že k tomu farmáři tam, nebo co to jsem, byl to farmář, já už teďko nebyl diploma, nevadí. Takže, Baldvína, takže tebe přiřadím tady k tomu na P09 a prázdný slot a mám ještě tadyhle na poli místo jedno. Takže tě dám na pole, no a tím jsem skončil s farmářema. Oni mi zase odejdou teda na mateřskou, jo. Proto já to nabírám, ty lidi. Protože mám 8 těhotných, takže já budu potřebovat potom 8 lidí, že jo. No, takže jako to není zbytečný teď, jo, proč to nabírám. A podíváme se takhle na ten jednoduchý dům, jestli jsem tě správně dal. Ano, 19, ty nemáš zatím žádný, že jo, povolání. Tebe jsem říkal, že tě dám potom do stánku, jasný, dobrý. No to nevadí, že to jako nebude mít takovou spokojenost, že když nemá zaměstnání, tak nemá, že. Tak, a co jsem to chtěl ještě? Ještě jsem se chtěl podívat, ty máš lovce, no lovce taky budu potřebovat, jo, tam mi taky půjde, no. Ale nebudu teď.
nabírat. Tak a teďko se musím podívat, jasně, tady mám 51 metrů někoho a musím dát tu kuši, protože jak jsem se dočetl v tom úkolu, tak oni chtějí někoho, jo takhle jo, ty jsi ve vodě, jo, aha. Pořád hledat, hej ty, poznáváš? Jak jsi ji získal? Ale tam v tom nápovědě bylo něco, že my můžeme dát i novou, jo, takže nemusíte asi to... Jo, a teďko kestrel máme doručit mince, sušené maso a měch na vodu naplněný vodou. Aha. Takže měch na vodu naplněný vodou, to získáme snadno, jo. Musíme si vzít nějaký měch. Tady. Myslím. Ne, tady. Ne, tady. Pardon. A vidíte, že já měchy mám, ale mám jenom, jo, vidíte, takže já budu muset tady ten jeden. Prostě vypijem. Musíme to vypít úplně do nuly. Jo. Tak. Klidně tak. Teď půjdeme sem, najdeme měch. Dáme si ho, vidíte, že jsem jich vypil teda víc, ale ono to tady blbě vidět. Dáme si to třeba sem. Takže si dáme. Tady naplníme ho vodou. Tak, naplnit měch vodou, no, na mě se neutop. Horší bude to sušené maso, no, ale zkusíme, jestli tady není kuchařka někde, no. Tak můžeme si jich naplnit víc. Inventář, takže tady to jsem taky trošičku, když jsem to dělal poprvně, tak jsem malinko jsem tápal, protože jsem nevěděl, jak ten měch doplnit, a vy ho nedoplníte. Tady, kde se ten měch? Nebo to bylo jako všechno, jo? Ne, tady mám, že jo, vidíte. Měch na vodu, ten mám v ruce, takže, ale ten už mám jako i s vodou, takže zkusíme tu ten. Tak, musíme se takhle přepnout znova jako na něj. Tak, takže máme. Měch naplnění vodou. No a teď potřebujeme ještě aj sušené maso, jo. Hm? No neříkej mi, že se tě... Nemáme tu, není tu nějaká... Tady je rybář, ale pochybuji, že bude mít... O! To je náhoda. Nemáš ty náhodou sušené maso? A ty máš sušené rybí maso, aha. Hm. No to si asi neveme, co? To ne. Takže já budu muset najít kuchaře. No já zase budu muset zpátky snad, ty brdio. No ale ta kestro stejně není tady, že jo. To je stejně tady. Takže já stejně, a tam myslím si, že kuchař je teda. Tady je hospod. No hospodská by taky mohla mít, jo. Hospodská by taky mohla mít. Myslím si. Nemáš sušené maso? Maso má, ale sušené, a já ho neusuším, že jo, já bych chtěl pečený maso. Hele, 13, no tak vezmeme aspoň 13. No. Takže máme 13, potřebuji ještě 7, no tak pojedeme. Pojedeme teda do té hornice. To je tadyhle nahoru do kopce, že jo. Teď jsem jezernici a pojedeme tady do hornice, jasný. Tak, vezmeme si našeho hnědáka. Otočíme to a praskáme. Jasný. No, mohl jsem to tady teda zapouznout, no ale ono, to je smetá za chvíli. A nebo já to teda zapouznu a ohlásím se, až budu před vesnicí. Tak, já se blížím tady k vesnici, nic po cestě důležitýho nebylo. Na pár senek, co mi překřížili cestu. No, ale já potřebuju, doufám, že tady někde zase ne, jo, myslím si, že tady, jo. Já musím teda nějakého kuchaře najít, anebo zkusíme v hospodě, tak já myslím, že kuchař je tuto. Myslím si, jo, takže zkusíme, jestli má maso, sušené.
Pečené pšení sušené, taky 13. No, tak ještě, že jsem koupil. Jo, takže oni potřebují zásoby, že jo? Oni potřebují zásoby na tu cestu, protože oni budou chtít, že jo, utíkat. Tak a teď najdeme teda tady 49, my tady koukám docela i. No, uvidíme, ještě se pojáme na ty. Tak, ne, tady je, co je, tady někde, tady je 20, 27 metrů. Takže Thailand někde je, tady je, Kestrel. Tak hele, takže všechny suroviny, oni chtějí právě toho doktora nějak sklidit tady odsaď. Čeká na tvůj signál, dobrý, takže oni vlastně budou doprovázet toho doktora. Tak, přesně tak. Jdi za lékařem a řekni mu, že na něj všechno bude čekat v hornici, jakmile ti dá jméno. Aha, jo. Takže teďko musíme zatím 333 metrů, jo. Jasně, takže ten je tady někde, takže zase pískneme si na koně. A mi konečně snad prozradí to jméno. Nějaké? Přiznám se, že jsem nedával moc pozor. Kde je tadyhle někde? Pojedeme takhle tady přes hory. Doufám, že tam budou nějaký medvědí. No něco tam bude nepříjemného určitě, jo, to je jasný. Aby jsme vlcí, aha. Takový se vyhnul radši. Nemám náladu teď s ním bojovat. No, tady tak byl další, že jo, aj. Je zrovna, tady musím okolo. No, teď jsem se tady zasek. Tak doufám, ne, ale vlk naštěstí po mně nejde. A tady jsou zubří. Jinak děkuju zase za sledování, děkuju za komentář. Někdo mi tam psal, že v Polsku opravdu někde ty zubří jsou, ano. Taky jsem četl něco podobného, ale to jsou spíš takový jako. Já jsem viděl nějaký dokument, myslím, že zrovna o těch zubrech, a to jsou spíš jako rezervace, jo, ale četl jsem právě, že chtějí někde dál prostě na severu, někde jako, aby žili volně zas, no, ale tak. Nevím, tady, jestli to byly zubří, a myslím si, že jo, na co jiného by to bylo. Tak. Takže tadyhle si s ním promluvíme. Tak, v hornici. Pokud si bandita, raději se vrať. Tak. Tady zase bude takový sáhodlouhý příběh a na konci toho příběhu mi prozradí, kdo mi to, a myslím si, kdo toho strýce zabil, jako jo. Ale nevím, jestli už teď, nebo ještě díl. Lordán, že jo. Měl podříznuté hrdlo, jo, to je ten jeho strýc, že jo. Takže si to klidně přečtete celý, já jako to nebudu číst. No. Kastelán, no. Tak teď jsem to prozradil. Jeho jméno. No, takže tady máte jeho jméno, takže teď jsem se dozvěděl, kdo zabil mého strýce. No a to bude pomalu konec toho příběhu, že jo, protože teďko mám jít za tím Unigostem a promluvit si s ním, no. Tak, no a my ale uděláme jednu věc. Tady hromadu bychom si mohli i zalovit, ale já tady asi někde rozdělám oheň a vyspím se. I když ono je vlastně. Ono mi to asi hodí zpátky. No, kdyby mě zajímalo, jestli mi to hodí i s koněm, když na něm budu sedět, anebo, no, ale to je jedno, já na něj můžu potom písknout, jo. To asi ne, že jo, kuň tady, nebo a kuň se mi možná taky vrátí do stáje, jo, to si myslím si teda. A já bych si tady mohl, no, ale v noci, že jo, no, co tady v noci? No, já bych to mohl urychlit, že jo, tak jo, no. Dáme si tady oheň, asi. A bohýnek, tady to, ne, toto ne, kvé jsem chtěl, a takhle se to, tady je oheň,
Takže tady postavíme oheň. Zapálíme ho. No a máme tady koníka zaparkovaného, takže dáme spát. Jo, ale já jsem chtěl zmínit to období, no, to nevadí. Tak, takže ocitl jsem se zpátky. Já se podívám. No, ale já jsem chtěl ještě tu romantiku, že jo, zapomněl jsem to zkusit minule, no. Teďko to bude chtít, jako určitě, jo, po mně. Nechtějí ven, tak jděte ven tedy. Tak, dobrý. Kdyby mi zajímalo, jestli ten kůň... 11, jo, tady vidíte? Jo, takže se vrátil taky. Jo. Já jsem se vrátil a on se taky vrátil. No. 123, ale teďko ale ten asi ten příběh toho Unigosta si necháme na příště. To doděláme příště. A já teďko jsem chtěl ještě postavit teda... Postavit tu, už mám, vidíte, železní kladivo a chtěl jsem tady někde postavit ten stánek, protože máme toho pracovníka do toho a nastavit ten stánek. Já právě přemýšlím, jestli začnu tady. Asi jo. Takže tady to jsou služby. Jo a taky stavitelskou chatu bych mohl, ale tu zatím jako až tak nehoří, protože zatím ty bráky se mi nerozpadávají. Já mám všecko 80-90%, takže zatím jako, a ona bohužel ta stavitelská chata neumí nic jiného, než opravovat. No, nevím teda, škoda, že neumí i stavět, jo, že bych potom tady dal nějaký základy nějakého domu, nastavil tam právě, jaký ten dům chci, a postavil teda ten základ, ty trámy, a potom ty stěny bych prostě nastavil, jo, jaký chci, střechu, jakou chci, a potom bych mu dal příkaz, aby to dostavil, jo. To mi taky nejde, jo, nevím, no. Bohužel to tady nejde. Tak, a stánek na trhu je tady. Takže já takhle zkusím, jestli jsem to dobře rozplánoval, myslím si, že jo. Já třeba začnu tady takhle. Jo, já nebudu mít lidi, jasný, oni mi odešli na mateřskou, že jo. Zatím to takhle rozplánuju tady. Já se takhle podívám ještě, když potom mi ho dal takhle dál. Jo, jasný. Já to zkouším jak, směr, jo. Takže NE, jasný. NE. Takže před NE takhle. Takže já tam přece ale podívám, možná, že ho stavět nebudu ani, jo, ten stánek. Protože mě určitě odešli nějaký teďko lidi. Takže podíváme se na povolání a podíváme se, kolik máme. Jo, takže jasný. 1, 2, 3. Takže 3 ženský mě odešly, protože mám 3 děti, že jo. A víc. Nový. A matky, jasný. Takže... No, tato. No, mám 1, 2, 3, 4, 5. Ještě se takhle podívám, kolik mám těhotných. No, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. No, ta zase 2 mi přibyly, myslím, že jsem měl 8. Přišli 3, porodili a zase 2 mi přibyly, jo. Takže teď to půjde furt, to teď už jako vidíme. Tak, no a teď se podíváme teda, co vlastně mě bude chybět. Takže, těžba. Jasně, ve dřevníku mi chybí někdo. Lovecké chatě ne, ve farmářské boudě taky ne. Ale v ohradě ne, taky to ještě mám postavenou, to je dobrý, ale ve výrobě mi někdo bude chybět, že jo, tam mi odešla, jasn. Takže se podíváme, koho bychom se mohli dát. Takže takhle si dáme výrobu, takže výroba. Kovář, kuchař, lovec. Krejčí, horník na 5, horník na 3. Takže horníka z 3, tam stáhneme. Je. Ten má hornictví 3, že jo? Takže tam dáme horníka. Jasný. Takže tím bychom to zaplácli. A myslím si, že takhle se přepneme, kde já jsem to sebral.
Dřevník, dřevník, dřevník ve výkopové jámě. No, ve výkopové jámě, ale to bych chtěl asi plnou, takže já spíš sundal z dolů, že? A to dal, teďko nevím, který ten důl, tady to je dvojka, že? Taky nevím, proč jsem si to nepojmenoval, takže tu bude dvojka a v té dvojce myslím si, že dělám ten kamen, že? Jasný. Tady dělám jenom železnou rudu, jestli se neplet. Ne, ne, jo, ale no, jasný. Dělám tady nějakou jedinou a cínovou, ale hlavně železnou. Takže já bych to sundal tady. Koukám, že tady mám samý trojky, tady mám, tady už mám lepší lidi, to je jedno úplně, že je to úplně jedno, prostě Thailand někoho sundáme a sem ho teda, dáme si takhle povolání. Koukám, že tady mám, jo, to je ten Geralt, že jo, kterýho to jsem chtěl, jo, to, toho dám, no vidíte, a toho jsem mohl dát do té dílny, že jo. Ne, dáme ho do toho stanku, když už jsem ho postavil, jasný. Takže tebe dám teda takhle do výkopový boudy, no jasný, a ve dřevníku to je dobrý, tam nepotřebuju mít plný počet, to je dřeva a palivového dříví a všeho mám dost, jo. Když teďko je zima, že jo, takže ještě bych se měl oblíct teda. Takže máme si kapucu, kalhoty teplý mám, tady to a čepici. Jo, vidíte, jsem v plné palbě a mám to na 100%, jo, takže teď už mi nebo, jo, už mi hele chytala zima, vidíte, jsem byl, měl jsem letní oblečení a málem už jsem se začal klepat zimou. Tak, no a já jsem teda řekl, že Thailand teda postavíme ten stánek. A ještě teda nastavíme nějaký ty služby. Nevím, co tam nastavím. Takže stánek na trhu. Takže takhle. Kousek, ne? Kousek, jo. Jasná, na NE. Dobrý. Takže takhle, tady by měla by ještě mezera na chození. Jo, super, mezera až dost velká. To možná ještě potom zmenším. To nám blíž, jo. Protože tady budu potřebovat velký prostor. Tak, no, jako postavíme. Tam budu potřebovat potom textil. To znamená látky. Já nemám prkna, jo. Aha. No, tak si skočíme, tady máme sklad. A myslím, že už mi nějaký prkna udělali, byl celý den jsem jezdil, že jo. No určitě, no. Takže dáme si takhle, podle hmotnosti se to dobře hledá. Takže, palivového dalsný hnůj, mám tak kámen kláda. No, klád moc nemám, ale já teď už těch klád moc nepotřeba nebudu, ale hlavně prkná jsem dal, jo, aby mi dělali. A kámen, jo, jasný. Takže se jdeme k sobě, já mám neomezenou nosnost, nastavenou na to stavění, takže kvůli tomu. Koukám, že větví mám taky plno, bych si taky nějaký mohl vzít. Měděná ruda, železný krumpáč, kůže, no, těch mám taky dost, no, dobrý len. Dobrý. Mohl bych ještě sundat. Teď zbytečně mám totiž teďko lidi na, jo, na těch farmářských boudách, protože... Takže já bych klidně do toho dřevníku mohl ještě dát někoho, dáme, jo, takhle, a nějakýho farmáře nejlépe, jo, pojedeme takhle, tady, farmář. Jo, jasný. Takže ty bys si mohla ještě i taky, jo, dělat. Zevorubce prostě, jo, potom, jasný. Chtěl jsem se podívat takhle, jo, dobrý, tak, to by bylo, a možná, že bych mohl postavit těch stánků víc a ty farmáře stáhnout do toho stánku, jo, ale zase oni, tak, tady taky kláda, a jenom tři, jo, no a tady vidíte, že potřebuju látky, myslím, že jich bylo šest, já jsem to nějak přehlídl. Tady je taky, že jo? No tady je prkno. No. Tak, máme stánek. No a podíváme se, co můžeme dělat ve stánku. Takže si najdeme tady stánek.
Je to ve službách. Tady to můžeme všecko zavřít. Máme služby a stánek na trhu. Tak, teďko tady musíme přiřadit prázdného pracovníka, toho máme, že jo, je to diplomát. Jo, mám tady třeba jo, tady toho, ten má na 6, ale on má na 8 už výrobu, jo, takže jo, tak ten se mi nechce, že jo. Takže tady nic máme, ten je nezaměstnaný, tak toho sem dáme. A teďko musíme nastavit produkci. Jo, vidíte, že já teďko tady nemůžu nic dělat, jo, protože nemám nastavený typ zboží. Tady musíte dát C-čko a vyberte si, jestli chcete nástroje, oblečení, suroviny, jídlo, bylinky. Jo, tak bylinky určitě ne, jídlo, suroviny. Určitě tam mám ty boty, jo. Takže si dáme takhle a tady mu nastavíme, prostě prodávej mi, já nevím, jo, oni dojdou, jo, ale... Takže vidíme, jo. Takže tady dáme třeba 80, já nevím, 60... Ale vidíte, že ono to není moc, jo? Pak se podíváme, kolik jich děláme. A tady máme nějaký boty, takže ještě jinak, tady dáme 70 a tady dáme 30. Nic jiného zatím nedělám s obličení. Jo? A teď, když se podíváte, tady není... A jinak já jsem trošku jeden díl jsem říkal, že mi tady chybí ten počet, jako kolik věcí mám na skladě a že to není ani ve stánku. Já se opravuju, právě jsem chtěl říct, že právě tady, jako to je ve stánku, kde vidím, kolik mám na skladě, jo, tak by se mi to hodilo i v těch ostatních budovách, jo, to znamená v kovárně, jo, v dílně, jo, prostě, protože tam já potom nastavuju nějakou výrobu a nevím, kolik jich mám na skladě, takže tuto by bylo, jo, i v těch výrobních, jo. Aspoň v té kovárně, v té kalcovně, nebo v té krejčovně, nebo jak se to jmenuje, a v dílně, jo, že tam potom jako nastavujete, co vlastně chcete vyrábět. Jo. Takže já prodám za den 1,80 kožešinový holínek. Jo, tady nic jiného není, jo, tady to prostě vidíte. A 0,60, takže 0,7 bot a 1,8 kožešinový holínky. A teď, když se takhle podívám do výroby, tady třeba v krejšovně v botách, a tady to musím tady, a teď vidím, že já dělám, vidíte, 2,24 a 0,45, ale já myslím, že dělám už něco i v krejčovně. Tady tej, protože jsem tam měl volnou kapacitu, jo. Jo, a tady dělám ještě, jo, 0,33, takže brr. Jo, to on pro ně, jo, ještě mě ty boty budou zbejvat, teda, jo. Ten jich prodá mí za ten den, jo. Víte, no, to je jenom jedna. Ještě to tady trošku sundám. A já dělám tady ty, takže ještě mu dám, jo, takže 1,9 a 0,50 a já jich vyrábím, nevím, nějak, já jsem to nesčítal, ale nějaký 3 a tady toho dělám nějakých 0,9, jo, takže, no a vidíte, 243 penízek za den a 81, jo, ale ono, jak se mu bude zvyšovat ta diplomacie tady, a jako myslím si, že ty diplomaty jedou dobře, jo, tady se to asi nejvíc jako ze všech těch řemesel, tady jim stoupá ten, jo, ten koeficient. Myslím, že diplomaty jako na 10 jsem měl jako první, když byli v prodejních stánkách. Jo. Takže to jsem chtěl takhle ukázat, takže máme první prodejní stánek, takže já boty už možná nebudu muset prodat, no nějaký bous bývat, ale jak říkám, jo, až bude mít třeba 5-6, tak už toho bude dělat dvakrát tolik a už to stačí uprodat. 125 a tady jsou nějaký 140, no ale ve finále myslím, že ty kožešiny holínky je víc než za ty boty, no záleží na tom obchodníku, nevím, znovu se to mění, jo. Tak, vidíte, tady máme takhle, ten stánek je hezky udělaný docela, no. Za chvíli sem přijde ten pracovník, i když tu ještě není, už ne, myslím si takhle, tak už to prostě prodává, už to funguje. Jo, takže... Máme první prodejní stánek. Já se ještě podívám takhle na ty na ty farmáře. Jako ve stodole je nechám, jo. Ale podívám se takhle ne, já se podívám tady. Takhle si to tam jako farmáře. A chovatel zvířat. No já taky budu potřebovat, to jsou taky farmáři, jo. Chovatele. Tak. No, zrovna ty farmáři, no tadyhle mám. Toho bych mohl dát, jo. Ještě jako stánek, do stánku.
Jasný. No, tak udělám ještě jeden, jo, udělám teda ještě tady lens. Nevím, proč jsem začal tady, jo, ale to je jedno, jo, ono mi to nějak vyjde. Když nevyjde, tak... Tak, takže zase, ještě dáme jeden stánek. Tak, takhle popojedeme zase, až kam se mi to... Takhle. Tady necháme nějakou mezeru, že jo. Tak tady necháme, aby jsme tam mohli chodit. Tak, postavíme další. No, ten už jde kousek dál. Bane, dobrý. Myslím, že materiál ještě budu mít. No, ten tady stojí, ten prodavač. Ale oni potom někdy vlezou i dovnitř. A prodávají, jakoby za tím pultem jsou. No a dáme si sem a můžeme tady můžeme prodávat třeba nějaký zdroje, jo. Zkusíme se podívat, co máme vlastně. Tak. Jinak když to potom chcete změnit, jo, ten sortiment, no můžeme to zkusit tady. Takže já zase teda tam dám nějakýho člověka a říkal jsem, že tam dám teda ten byl chovatel zvířat, ne... Horník farmář, tady ten farmář, že jo, jo. Tak. Toho. A dáme změnit ty zboží. Tak co bychom tam mohli dát? Nástroje? Co bychom prodávali? Já myslím, že jo, ne? Protože tam jsou ty vaky. Oblečení máme, suroviny, no to zatím asi prodávat nebudu. Jídlo určitě, no to taky nemám asi tolik ještě, abych to měl na prodej. Takže zkusíme ty nástroje, že jo. Takže můžeme tady nějaký luk prodávat, dlouhý luk, toho moc dávat nebudeme, no a ono to není moc, vidíte, že tam 10%, tady dám taky 0,3, taky 0,3. Železný šípy, ty zatím prodávat moc nebudu, kuš, to bych mohl. Takže dáme nějakých 20%. Šipky, určitě budu, hejte, ty už mám 120, jo, co s tím, že jo? Takže tady dáme nějakých 10, šipek denně, pochodně určitě můžeme, že jo, zase nějakých 5, nebo 3, takhle třeba 3, myslím, že vyrábím oštěpy, nechci moc ty vaky, těch už mám 19, takže dáme nějaký, ty dělám nějaký 3 denně, nebo 4, takže dáme třeba jeden vak, aby měli zemědělci, věder určitě, že jo, to to bude, no ale už mám 100%, takže tady něco ubereme, přidáme sem, tady něco ubereme, přidáme sem, jo, ať se toho zbavíme, těch věder, jo. No a já myslím, že takhle to dobrý, tady možná dáme trošku míň, já nevím, kolik oni o nich jako nebude dělat moc, jo. No a ještě to přidáme sem, že tady možná klidně 10, jako jo, těch vyrábím určitě 10 denně. No, takže takhle uvidíme, jo, když nám něco začne docházet, ono to tady bude křičet, tak to ubereme a něco jiného přidáme. Tady je dobrý, že vidíte ten počet, naštěstí, jo. No jinak se tady aspoň vidíte, co vlastně máte, jo. V tom skladu, že jo, tak docela přehledně, jo. Takže tady železní motiv mám dost. Seker mám dost, to z tého kamená, že jo, a už mám železný. Já už ty kameny pomalinko přestanu dělat, že jo. Železný už jako moc nedělám, už jenom něco, no. Mužky na stříhání taky jsem mohl, že jo. Tak počkejte, já ještě tady něco malinko uberu. A dáme to ještě do nůžek. Těch mám taky, že jo, 4, na co 4, 4 nůžky, že jo. Jo, a ještě jsem se chtěl pana zvířátka, jestli se mi něco nenarodilo, to je taková radostná činnost. Takže takhle mám nastavený dva stánky prodejní, takže něco mi uprodají za ten den. No, vidíte, že tady to jsou nějaký zisky za den, takže tady třeba z toho stánku budu mít nějakých, že jo, 100, 120, 200, no, nějakých přes 200, jo, 1, 2, 3, to je, že jo. To už je 180, no hnedle 200, no tak nějakých 200, 250 mincí každý den a v tom druhém budu mít asi víc, jo. No tady budu mít, jo, co jsem říkal, 320, jo, mincí.
Vidíte, a tady už to ukazuje, že už to začal prodávat, že jo? Prodává. Jo, a tady ten už taky, no, prodává. Ale tady to ještě není vidět, že jo, ten postup. No a já jsem se chtěl pana zvířátka, takže ovečky. No, tady se nám narodili, tady jsme měli 1, 2, 3, 4, ne, nenarodili zatím, jo, ještě. Co prasátka? Taky nic, taky nic, taky nic. Tak bohužel nějak se nedaří, no, nějak se nedaří. No. A já ještě asi udělám jednu výkopovou jámu. Dám tam možná taky ještě někoho z tý, protože jako farmáři nemají co teďko, jo, přes zimu dělat. A příští den, a to já udělám za kamerou, že jo, to ještě to nějak vymyslím. A příští asi den, zítra jako, nebo příští díl, se budeme věnovat asi lovu, půjdeme si tadyhle do našeho lesa nalovit. Je zima, bude to hezky vidět. A my máme taky nějakou oběť už. Ups. Třebu nějaký, že jo, udělat ty dovednosti. Z toho lovu, tak aspoň nějaký bodíky. Máme tady zvrány. No, 16 a 4 masa, jo. To se není tak málo, že jo. No bych chtěl vidět, teda, jo. Zvrány, nebo co to je, 4 porce masa, teda, jo. No. Koukám, že tady něco jsem chtěl, ono to je můj prcek, jo. Jsem jsem ho chtěl jít lovit. Ještě se můžeme podívat tady na pole, ale já myslím, že tady už to právě, tady nemají co dělat, že jo. No. No, krásně sází mrkev, myslím, že mě, no, vidíte, ty tady zametají, uklízí. No, tady jsou dva, že jo. Jako mohl bych dát dělat nějaký pole zase, jo. A to bych mohl, ne. Myslím si, že tady mám, jo, nějaký místo. Tady se říká, že zkusím vlastně ještě, že tadyhle zkusím nějaký tohle, to asi myslím si, že tady se mi toho moc nevejde, teda, jo. Tady do toho zbytku, jo. No, takže buď můžu udělat, nemůžu, no to je takový, takže no spíš takhle asi, jo, jo, tak uděláme jednou krásnou, no proč ne, že jo, a ještě tady bychom mohli udělat, to už jako asi ne, opravdu, tady potom bude ta, tady já budu dělat tu, jasný, tu hradbu, že takže to potom zbourám tady, no vidíte, aspoň jeden pracovník jde kutat. Nevím, co pa mu tam dáme, co pa ještě nepěstujeme. Asi všecko už ne. Mohli jsme stát ještě mák, bychom tam mohli dát, ne, toho máme nejmín. Nebo něco, co teda spíš potřebujeme. Cibuli, ne, cibuli mám dost. Myslím mrkev mi myslím chybí, no, s tý vařím. No, tak tam dáme mrkev, no. Takže dáme mrkev, a ta se aspoň teďko sází, že jo. Mrkev. Jup. Tak. Dobrý. Jo, oni by to mohli, jo, oni to aspoň osází. Protože mrkev mám někde tady, že jo. Jasný. Mají nás, jo, už mají hotovo, že jo, vidíte. Sotva začal den, už mají hotovo. No, neprnkačka. Taky jsem říkal, že mám nějaký ty jabloně, no, ale to já právě zatím nevím, já to asi sem to cpát nebudu, já to dám asi sem za to, jo. Jabloně, no. No, ale vidíme. Já toho ovoce moc dělat nechci, jo. Protože to je takový zase, no. To je potom jako ně, no ale zase, když potom máte tu hospodu, tak co tam dělat, jo. A můžete jedině právě, myslím si, tady ty šťávy různý, anebo teda chmel a nějaký piva a takový, já to potřebujete chmel, no to je mám teda. No, nevím, kam tady ten jde, teda. To si, ty jsi kdo teda? Aha, těžba, dobře, nebudu se tě ptát, proč tady jdeš, kam, těžíš něco, tak jdi. Ne, na kamen těží tam nahoru. Asi. Dobrý, takže to by pro tento díl bylo všechno, já jsem přiběhl, ale vidíte, už je tady Maník, Snovit a Geralt, takže dva prodejce mám. Ten tady má kuše, vidíte, to je docela hezky.
Pěkně a hnedce udělaný. Nože bronzový, kuše pro lovce, šípy, šipky, nástroje železný, že jo, paličky, luky, kosy, nástroje, no. Oštěpy rybářský, koukám, nebo co to je. No to mají udělat docela hezky ty nástroje, teda se s tě vyhráli teda, jo. Dobrý. Tak jo, takže to by bylo všecko pro tento díl, já zase děkuji vám za sledování, kdo jste dokoukal až sem, tak vám děkuji za trpělivost a příště zase se budu, asi půjdeme na ten lov, příští díl asi budeme věnovat lovu, jsem dlouho nebyl na lov a to se zase těším, jsem dlouho nelovil, takže půjdeme tady do lesíka, možná ještě, a máme to kousek, jo, proti, tady jsou prasátka, srnky, jsou tam, myslím ty, zubří tady asi nejsou, zubří jsou tady naproti, no, ale ty hlosy, nebo co to je, jsou tady, že jo, takže jezevci, lišky, jsou tady i ty, jak se to jmenuje, no, jsem to zapomněl. Lišky, jo, to jsem říkal, zajímavé, tak ty mluvit nebudu, a myslím si, že tady jsou někde, nejsou, no, to je jedno. Prasata, jak jsem říkal, lišky, jo, tady lens něco, to jsou ty, to není vlk, ale myslím si, to je, co to je, jezevec, jezevci jsou tam taky, lišky, vlk je takhle, jo, tak tuto není vlk, ale to je rys, ne, jo, rys, rysové, rys, no, jsem blbý, tak, to, skleroza, mluvte moji hlavu. Takže já tady takhle ještě zaběhnu, se takhle trošku podívám, mně se tak zimní krajina hrozně líbí, jo, mají to hezky udělané. Takže tady náš těžební kousek, možná říkám, ještě udělám jednu tu výkopovou jámu a abych měl omítku, abych tady ty baráky ještě neomít, jako je tuto, protože omítky mám, že, jo, aby za sebou ty lidi spokojenější. Jo, na tu spokojenost těch lidí se ještě můžeme podívat. A myslím si na tu náladu teda, jo, že vidíte, že tady to, z toho jsme zvedli na 80, ten už má taky, jo, to je matka, jasně, tak teď ty matky tím, ty jsou spokojený, že mají, jsou doma, nemusí nic dělat, mají miminka, takže jsou šťastný, mají dobrou náladu, mají miminka, no a jinak tady vidíte, že už jako, jo, není špatná, jo, není špatná ta nálada, je takový ty, co mají už prostě víc jak tu trojku, tak už ta nálada jim leze nahoru, tady dokonce čtyřku a už má 62. No to jsou právě ty baráky, co jsem i omít, i okenice dal a ještě jsem tam na nějaký vnitřní vybavení. Asi tak, toto jsou teďko ty nový, že jo? Tankař, dřevorubec, ty jsem teďko nabral a nosič vody, že jo? Takže tady ty tři. Takže asi tak. Dobrý, takže opravdu už se loučím po třetí. Takže mějte se, moc fajn, buďte hodně zdraví. A hlavně buďte v pohodě. Čus.